Viděla jsi tam u prvního videa z Ice Sketche, kde je to taková hra, že oni lidi kreslí a vy to musíte uhádnout, co to je, nebo vy kreslíte, pokud na vás přijde před a vrhneme se do hraní, ale ještě nejdřív, než se vrhneme. Takže já se jmenuji Honzis LV a videa budou asi 10minutový a to budeme se snažit co vám nejvíc, abyste se vám to líbilo. Možná budou videa i z Minecraftu, když se mi povede i z Counter Strike 1.6 a takhle. Tak. A vrhnem se do toho hraní, když tak co vám budu chtít, tak vám ještě řeknu. Tak hned tady najdem Čech. Když tak vám to dám do popisku, dáme jejich jméno hráčů, takže na 2, abyste mohli taky kreslit. Důvod vám dám do popisku, abyste si to mohli taky zahrát. Co to jako má být? Ty jsou pěkně na Skypeu. Co to je? Auto. Ropa. Jak to bylo nakreslené? To mi nejde do hlavy, určitě jsem Skypeu. Tady když tak se na tom jmenuju tady Atom. Nevím, proč si tam jsem se pojmenoval, prostě se mi to líbí. Co to je? Postojný. Rybník. Potok. Nádrž. Jezero. Rybář. Úlovek. Ryby. Lavik. Jo, co je to mohlo být? Kapr. Jíka. Lavik teda. Ještě za kroužku je. To jsem tam ale dával. Tip. Lavik. Lavik. Ryba. Tak to teda je. Když jsme to zkoušeli všichni. No. Rybaření. Tady. Takže co to mohlo být? Rybaři. Tady si dáme rovnou, aby jsme tak nemuseli psát. Tady. Jo, jak to mohl uhodnout. Rybolov, ježiš. Jo, teď to lamím. Na videu. Než jsem začal hrát, tak jsem byl první na jiném serveru. A teď on tady hned hraju a se nic neuhodnu. Panda. Ledvěd. Co to je teda? Lišek. Co to teda může být? Hint dál.
Fund. Jo. To ani neviděl, jak to... Hobbyvík, tak to skipneme. Už jsem se před váma nestrapnila hned. Hned v prvním videu. To radši ne. Co jinak chci. Já moc toho nevím, protože nejsem tak velký. Není tak starý. Co je nalokovat? Hele, vstáváme. Tak ještě k tomu bych vám řekl, že někdy budou i s kámošima videa, třeba s Gandalfem 007 a s různýma jinýma na youtuberama a tak dále. Jo, už natáčíme 6 minut. Obdélník, kdyby to byl nějaký divný obdélník. Řádky. Vlajka. Text. Papír. Text, papír. Co to je? Dál jsem zrádky. A neznám vlajky. Tady nějaký Rakousko. Dort, dlouhý, tam píšu. Tak co to je? Zkusím Švýcarsko. Ne. Španělsko, nevím. To je ještě hint. To víš, že to nevím. Že máš ještě takový napomalejší server asi, jsme šli. Co to může být? Tak to jsem zvědavý, co to bude. Videa možná budou vycházet jeden den, jo, druhý den vynecháme a další nedozvídou. Takže obden. Někdy budou i předtočený videa, někdy možná vydám i víckrát. Tak co to je? Tak to víme, když tam jenom jaké jsou to. Tak, co to je? Slanina! Ty vado. Tak to by neuhod sem. Tak. Když tak se omlouvám, kdyby tam někdy bylo na Skypeu, že se někdo přihlásil. Záchod. Tady. Tak. Ještě nejsme na 3. místě. 7 bodů nás jde do 3. místa. Ale taky celkem dost. Takže jdu sledavý 10 by to nebylo ani špatný. Hlava, koula, úsměv. Tak dokončíme tady takové, abych se zase s váma pak rozloučím. Pardon. Žena, tchýně. A nebo taky můžou vycházet videa z World of Warcraft, akorát, že ho mám jenom do 20. levelu. Svatba, milenka,
Tanečnice. Tak co to? Rozhlas. Já to přeskočím, ať si tak ještě zapíšeme, protože do 10. kola. A my jsme to stihli. Kdyby vám tady ten zvuk nestačil, jak mám na tom iSketchi, tak když tak ho zesílím nebo se slovy napište do komentářů. A třeba za nějaký odběratele, až třeba až budu mít 100 odběratelů, tak bych si udělal na Facebooku svoji fanpage. A tam bych psal jako různý videa takhle. Kalendář. To se omlouvám, to byl mobil, není kalendář. Vypadá mi. Tričko. Co by to mohlo být? Pátlen mi dopíše. Co jo? Cedula. Co to může být? Tady to trvá celkem dlouho. Co to je? 30 tam dal, jo. Cení to není. Známka, počkej. Poště to není. Dopis. Co to je? Co by to mohlo být? Kdybyste to říkali, že mám nějaký divný hlas, tak to je tím, že jsem nemocný. A před chvilkou jsem stával. To mě bude zajímat, co to je. On to skipnu, to je dobrý. Tak a jako... Nejasně to si. Pořád 9. Tak to si tady ten dobře má bude u mě. Jo, my jsme se propadli, potřebujeme dát 10, aby jsme byli na 3. místě. Nohy, kmen, palma, strom, koruna, listy, větve, kmen, co to znova. Co to je? Ty už jsou 2 uhodily. Bříza. Tak a poslední kolo. Nohy, kopyta, postel, židle. Co to je? A tam nic nevidím. Kráva. Kůzle. Jo, hezky. Tak jsme aspoň na 4. místě, tak to je dobrý. No skončili jsme teď čtvrtě, jsem čekal, že budeme takový poslední, předposlední. Takže jo, lidi, takže lidi, čus, já to ukončím. Takže čus lidi, já se s váma loučím a čusák.